To je taky krátký video. Chtěl jsem jenom poukázat na to, že Mr. Beast rozdává jen tak random lidem $1000 na potkání. Asi těžko, hele. Toto je nějaká random reklama, která mi jen tak vyskočila na YouTube. Chtěl jsem si něco vyhledat, jo, brouzdal jsem po mobilu, TikTok, YouTube, všechno. Chtěl jsem si něco vyhledat a najednou nějaká random reklama se mi ukázala. Tak jsem na ní kliknul, samozřejmě, ale hele, je to o tom, jo. Do you want... Prostě klasika, hele, do you want, chceš $1000, jo, je to jenom limitovaný pro několik lidí, který kliknou tento odkaz, ale v popisku je tento odkaz, na ten musíte kliknout a dostanete $1000, brácho, to je super, ale když si kliknu na ten odkaz, to. Pro každého, kdo vizitne tuto stránku, tak bude $1000. Děkuju za tvůj following, jo. Klikneš, jej, tady jo. Stačí jenom kliknout na claim reward, jo. Step 1, click the claim reward button. Step 2, enter the complete our official sponsor task, jo. A step 3, jo. You are required to have an online bank account in order to receive the prize. PayPal, Cash App, Venmo, Zelle, Revolt. Random, jo. Máš tady... Important, jo? Není potřeba žádné heslo od bankovního účtu, hele. Taky zase important, only 7 quantities available, jo? Tady máš. We will stop accepting new visitors in něco minutes. A tady máš top comments YouTube, jo? A tady máš třeba PewDiePie. Are you subscribed to me? Hele, schválně, jo? Kliknu na to, brácho. Nejde to. Top commenty jsou tady nějaký favorite nick. Buying car, brácho. Disclaimer, the words of which the initial letter is capitalized have meanings defined under the following conditions. Not affiliated with Mr. Beast or any public figure. The following definitions shall have the same meaning regardless of whatever they appear in singular or in brácho týpek. Of whether, jo, whether they, dobrý nic, já jenom neumím. Anglicky, no prostě bullshit, že týpek není vůbec nějak spojený, jo. Schválně, hele, tady máš claim reward, jo, hele, schválně, jo, já si teďka půjdu pro druhý mobil a zkusíme to, co to udělá. Navím, uvidíme, jestli to je skill nebo ne, hele. Tak, no, hele, dostal jsem se na mobil, jo, tak teď se dostanu na ten druhý mobil, jo, a tady máš nějaký beastclap.com, jo, zkusíme tam tu stránku dát, jo. Takže beastclap, jo, ale hele, viděl jsem tam nějakou stránku, nebo nějaký článek teďka jen tak jako jsem zahlédl svými oky, který říkal, že právě, že beastclap scam remover, takže to je kvalita, já to schválně zkusím znova, jo, hele, snad teďka půjde, takže beastclap, a tady máš remove beastclap, pop-up ads, prostě nějaký úplný kraviny, jo, zkusíme tu URL, jo, tam napsat, takže zase prostě tady nějaký random týpek na YouTube, tak tady má videa o tom, jak říká, že je to scam, jo, že beastclap scam explained, to tam tom něco říkal, no, takže je to scam, či je to neskoušejte, nebo jestli to chcete zkusit, ale na mě to nebude. Nevím, co to všechno zaviruje, hele, ještě to zkusím, a teď to ještě zkusím. Dám si tu stránku, dobrý, jsem na té stránce. A teď, když dám claim reward, tak mě to dá na nějakou random stránku, kde to říká, že se musím na něco prostě přihlásit, že tam musím dát heslo, e-mail, hele, nic takového dělat nebudu, fakt si to zkuste sami. Čus.